Zdravím všechny, moje jméno je Handys, já vás vítám u dalšího videjka. Dneska si opět zareagujeme na YouTube pupy, protože jsem si všiml, že první díl má 60 000 hlednutí, což jsem třeba vůbec nečekal. Takže našel jsem si tady do YouTube, jsem napsal, koukejte, napíšu to klidně znovu, jo. Handys ITP, YouTube pup a dáme filtry od datumu nahrání, protože prostě chceme vidět ty nejčerstvější, ty nejnovější. Jako první se mi tady líbí třeba tenhle, tak se na ně podíváme. Slyším tam nějakej. Ty vole. Nějaký hovna. To budou jenom nechutný momenty, ne? Co jsem to dělal v tom videu? Dejte like. To byste měli rovno teďka. Aha, OK, tam... cože? To bylo hodně dobrý, jak jsem si zažebral sám sobě na tomhle videu o like, aniž bych to v tomhle videu řekl. Počkej, teď jsem to vlastně řekl. Pustím třeba... Sice je to Nick a Wendy, což je jasná kvalitka, by the way. Pokud na to nezapomenu, tak tady... Jo, by the way, na tohle jsem se už koukal, ale je to boží. Dejte kanálu Nick a Wendy odběr, jo. Předtím, než jsem natočil první díl, měli ani ne, možná už, jo, měli 1000 odběratů, teď mají 3000. Hypneme do konce Vánoc. 10 000 odběrů na kanále Nick a Wendy. Všichni teďka povinně klikněte sem a dejte jim odběr, protože dělají nejlepší YouTube pupy. Jo, když se podíváte napravo tady. YouTube pup na mě. Dunk memes na mě. YouTube pup na mě, prostě strašně věcí na mě a jsou to největší perly, nejlepší věci, prostě co prosím? Zdravím všechny, moje jméno Zoubková Vílka, největší komerční politka YouTube. Já jsem to sice už viděl, ale je to tak boží, že se na to musíme podívat znova, sorry, tohle fakt nejde, ale by the way, budu moc rád, když budete dělat takovýhle dunk YouTube pupy, takže pište do YouTube Handys dunk YouTube pup. Protože na to bude single video. Typujeme věci, které bych vám doporučil koupit sobě. Budu tady ukazovat věci, které bych já osobně doporučil. Já bych vám doporučil firmu jako takovou Xiangchu. Já osobně mám Xiangchu 69, myslím. A jelikož YouTube přidal funkci, že můžete psát statusky, tak tady mám statusky. To je pravda? Čekujte ten subscriber feed, protože na YouTube můžete psát statusy, takže vás informuju o nových videích a prostě celkově o novinkách, takže tohle si fakt sledujte, jo. By the way, během pár týdnů bude mít i YouTube Stories. Teď si nedělám srandu, v Americe už to mají. YouTube má svoje vlastní Stories. Nejdřív zabili Twitter a teď se snaží zabít Instagram, cože? Instagram mi nezabijou! Proto mi můžete jít dát follow, odkaz na Instagram máte v popisku videjka, by the way, jmenuji se tam Henduslav, tak mi běžte dát follow, mám tam asi 30 000 followerů, což je na 180 000 sub docela málo, ale i tak jsem strašně vděčný, že mě tam sledujete, jo, dík! Co si přijete? Vánoc, tak si přijete. Já vám ukážu kouzlo, jo. Yeah. Já nevím proč, ale tohle je strašně super věc, jo. Si řeknete, co pak to mám tady za židlej, vidíte? Nic tady není, ale... What? Jak jsem to vytáhne? Vám ukážu nejlepší kouzlo, jo. Tady si řeknete, za tou židlej nic není. Je úplně v pohodě, jo. Tak tam šáhnu. Je tam, boy. Tak jo, jdeme dál koukat. Přečteme nějaký komentáře. Jsou tady fakt hodně hezký komentáře, jako třeba ten první. No abych popravdě řekla, nevím. Tomu jsem prostě musel dát srdíčko, protože to je prostě přesně můj názor. Takže se mějte krásně, uvidíme se zase jindy a zatím čahoj. Tohle jsou streamy. Tohle jsou streamy na Twitchi. Kde nejvíc hejtím dementní komunitu, ne jakoby YouTube, ne Twitche, takhle, prostě celkově dementní komunity tam hejtím. A tohle, tady jsme se zrovna bavili o
prostě homosexuálích, já takhle, z kontextu to vyzní fakt hodně špatně, ale ty, co byli na streamu, tak moc dobře vědějí, že tam nic špatného není, ale prostě když uvidíte tohle... Oh shit boy, jsem teplej. Tak to na vás může působit jako, že jsem homofob. Nejsem, ale tohle je top. Bráťo je největší líní prase. Bráťa! Bráťa! Jestli tohle někdo dá do YouTube pupu, tak to bude boží. Ahoj. Co prosím? Jaký ahoj? Tak jo. Tohle bylo hodně dobrý, to se musí uznat, tohle to bylo hodně dobrý. Ale my si tady najdeme něco jiného. Najdeme si tady třeba... Tohle to je dlouhý. Zkusíme tohle. Nelogický Handys YouTube Pup 1. Zdravím všechny, mé jméno Handys, já vás vítám u dalšího... My jdeme na boss fighty, no asi. Videjka a dneska tady máme po... měsíci. Přesně tak, po měsíci. Tady máme další Super Mario Odyssey. A to je pravda, protože už strašně dlouho nebyl. Ale bude, snad ještě tenhle rok, ale nevím, prostě nemám vůli na to natáčet klasický gameplay walkthrough, ale blíží se nám to. Pomalu, ale jistě se nám to blíží. Wow, to byl savage! Prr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 r
teď ne. Jako třeba vůbec nic tam neukazují, jenom prázdné místnosti. Co to jako... Co to má být, lidi? Co to má být? Tak třeba to byla největší sračka, cože boom dislike. Třeba úplně vohovně. Jak je to video pomenovaný, ne? Nelogický. To bylo úplně vohovně, lidi. Když už děláte něco na ten YouTube, ať to má smysl, tohle to byla totální sračka. Černý Mario, dobrý, tak já chci monetize, takže ne. Tohle vypadá dobře. Když jsem dneska přemýšlel nad tím, jestli mám natočit zase nějaký let's play, nebo pro změnu let's play, tak jsem učinil velice radikální poznatek. A to, že když nad něčím intenzivně přemýšlím, tak přemýšlím, nebo si takhle různě hraju s... No a když mě to dostatlo a podíval jsem se na ruku a viděl jsem, jak tohle se takhle dobrý. Tak mi to došlo. Natočíme si videj, jak nejvíc dokážu... Ježiš! Handys z Crafter. Ty, co se dívají na tohle video, moje jméno je Handys a dneska se teda podíváme na ty nejbizárnější věci, co se svým dokážu. Menší upozornění na začátek. To je tak geniální, až to bolí. Nepokoušejte se nějaký z těch věcí dělat. Protože jeden kámoš se jednou pokusil a něco mu tady v tom svalu prasklo a nebylo to zrovna jako dvakrát pěkný, jo? No každopádně zpátky k samotnému p***. Normálně ho... Co to je za tlamu, lidi? Co to je? Taková držka. Takhle, no? Takhle asi vypadá. No jo, ale určitě všichni umějí dát p*** takhle. Prostě... Dobrý, chápu pointu, jdeme dál, ale tohle se mi líbí. To vypadá hodně špatně. Jo, dáme tohle, tam je nějaký děcko. Fakt, proč na to mám 6 vteřin? Proč na to mám 6 vteřin třeba? Cože? Jsem to ani neviděl. Někdo mě hacknul! Nebo dneska ve škole, já nevím, ale... Já jsem to fakt neviděl. Jdeme. Fidget spinners. Let me show you Uranus, okay? Alright. Zdravím všechny, mé jméno je Handys. Handys. I want you to fuck me. Handys. Fuck me! Určitě víte, o co se jedná, je to myslím, že ze Lvího krále. Prosím, to je dobrý. Tak nic, já čekal něco trochu lepšího. Hey, that's my YouTube money. Mama said I can be anything when I grew up. A jedeme. Became a llama corn. Aha.
Aha, tak to. Time for lunch. Munch, munch. Za spinnery. Dobrý, tohle to vypadalo, že to bude dobrý, je to taky na hovno. Mám, pak tady mám svoje video. Já nevím, tady už nic nevypadá dobře prostě. Jak tady, Ježíš, to je ubožák. Filip, to je ubožák, on stáhl miniaturu Nika a Wendyho a nechal jí tam. O co, že jí i stáhl od nich. Neberte toto video. Ne, no nebudu ho brát vážně, protože co, stahuješ cizí miniatury? To vypadá dobře. Lidi, je pondělí, první... Aha, už to je náznak, že to bude strašně špatný. Ale tak koukneme na to. Ty vole, jak jsem se lek. Lidi, je pondělí, první den... Ještě pyžamo, mám tady ještě snídaní. Ale to mě vůbec nezabrání v... Čau! Už jsem to pochopil! Naopak, bude to super! To Made with Kinemaster tam je dají na schvál. Tady ještě snídaní. Jak mě zmátl, ne? Jak se jmenuje? Jak mě zmátl Wooden Cringe? Jak mě zmátl? Ale lidi, je pondělí... Kurva, zase se na to pojďte. Je, demonetizace! Tady ještě snídaní. Ale to mě vůbec nezabrání v... Čau kulíšci, já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme volat na prokletý čísla pomocí tohoto mobilního... Třeba vůbec nechápu, proč tohle video má přes 250 000 zhlédnutí. Vůbec to nechápu. Takový hovno. Cože takový hovno? Já točím hovna i teď, ale to je jedno. Po telefonu. Ještě větší točím teďka. Ano, přesně tak. Budeme volat na prokletý čísla, který prostě mají za sebou nějakej temnej, strašidelný příběh. A budeme dokonce volat s předvolbama, což wow, jste mi poradili na mém Twitchi, kde jsem včera streamoval, že bych měl prostě volat s předvolbama, protože pak je větší šance, že nám toto dané číslo vezme. Nevím, co od toho mám očekávat, sám se docela myslím, to vole. Vezme nějaký buba. Dobrý. Lidi, co bych pro vás neudělal, hele, máme tady rovnou první číslo, i s předvolbou dokonce, plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, 2. Skoro nic jsem nevypil. Ale pochopí asi jenom porty. Voj, cože, jak to ukradl z mýho videa, ne? Nemám, ale co? Dobrý no, vypadalo to taky docela dobře, ale ve výsledku mě to zklamalo. Tak koukneme na Nika a Wendyho, ten to vždycky jistí. Donežilo. Zdravím všechny, jmenuji moje budoucnost. Já... Třeba tohle to je první parodie, kterou jsem udělal a já jsem ještě v té době neměl ten pozdrav čau kulíšci stanovený na parodie. Takže třeba tohle to úplně k hovnu je, ne? Úplně, ty vole, pip. Tohle třeba úplně k hovnu, chápeme se? Chápeme se, lidi? Já vás vítám u dalšího videa, tak jsem si řekl, že pro vás udělám videjko, co je v mým batohu. Každopádně, my jdeme rovnou na to a nejdůležitější věc, kterou do školy mám, je záchvat nostalgie. Tak, tady máme dál. Jasný. Penis. Občas se to hodí, protože ne každá hodina je zábavná, tak mě musí něco vzbudit. Ty vole. Dobrý, demonetizace, čau. Dostatečně. Určitě máte ve škole taky spoustu blbečků a jak jinak lépe je odehnat, než tím, že prostě vezmete biolit a... Jo, jako funguje to jak sviň, největší hulváci to vždycky odradí. Užijte si školu, užijte si den, mějte se krásně, zatím čahoj. Teďka najednou. Cože, nevíš nic? Tohle bude nejvíc demonetizovaný video na světě. Cože, bambitka plastová. No nic,
Já nevím, mějte se hezky, dejte like, odběr, koment, sdílejte, já fakt nevím. Doufám, že jste se tohle video užili, respektive nemám, nevím, co dneska natočit, tak jsem prostě natočil tohle, jo. Dneska je by the way 20.12., jasný. Zítra podle mě taky nebudu vědět, co natočit, ale tak uvidíme, možná se překonám. Ale dneska máte tady tohle z toho videjko a třeba večer ještě čekejte jedno minecraftácké. No nic, dejte odběr, lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte. Tady máte nový videjka, tady si můžete koupit můj merch, moje trička, moje mikiny a moje náramky. Děkuju moc všem, co už to mají. A pokud to máte, pleskněte fotku na Instagram s hashtagem HandysufMerch, hashtagem HandysCrew, hashtagem HandysMerch, já nevím. Mějte se krásně a zatím čahoj.